Přátelé, jedeme živě, vítám vás u tohohle živého vysílání, jsem moc rád, že jste tady se mnou. Dnes mám pro vás něco, co jste ještě neviděli, takže doufám, že posíláte tenhle ten link svým kamarádům, ať to všichni vidíte, protože to bude opravdu pořádná pecka. Je tady něco, co ještě nikdo přede mnou nedělal, je to Creepy Street Challenge! Wow! Jsem tady v této strašivý uhličce, která má hroznou pověst. Nemám u sebe ani nůž, ani pepřák a jsem zvědavý, jak na mě místní feťáci, vožralové, perverzáci a bezdomovci budou reagovat a budu doufat, že se mi nic nestane a vy to celý můžete sledovat živě. Dneska jsem se sešel se svým jedním fanouškem, to strašně příjemný každýho z vás vidět. Jsem vděčný za každý like, za každý koment, za každý sub. Za kohokoliv z vás jsem strašně vděčný. Takže děkuju moc za to, jak jsi mě namotivoval. Co to kurva tady? Stoj! Ončo! Kastal v oběd za hovno, ale... Tohle je něco. Někdy se musím zastavit u vás doma. Poděkovat tvý mámě za to, jak skvěle vyvařuje. Dneska jdu točit. Bude to mám fakt geniální nápad. Po tobě chci, abys už měl dokončený to video ze včerejška. Ti to jasný? Nečum takhle na mě, blbečku. Co si kurva myslíš? Beze mě si nikdo. Si laskavě zapamatuj. Jo. No nic, já jdu točit. A ty koukej dokončit to minulý video. Je ti to jasný? Nebo bude ty víš co? Domýšlevá internetová pseudohvězda. Neboj se. Ti lidé z jeho dalšího videa udělají skutečný hit. Mělo by to stát za to. Být tebou, tak si ho dneska večer opravdu pustím. Pokud se ti to bude zamlouvat, sejdeme se zde zítra ve stejnou dobu. Vítám vás u tohohle živého vysílání, jsem moc rád, že jste tady se mnou. Dnes mám pro vás něco, co jste ještě neviděli. Takže doufám, že posíláte tenhle ten link svým kamarádům, ať to všichni vidíte, protože to bude opravdu pořádná pecka. Dneska jsem se sešel se svým jedním fanouškem, to strašně příjemný každýho z vás vidět. Jsem vděčný za každý like, za každý koment, za každý sub. Za kohokoliv z vás jsem strašně vděčný. Takže děkuju moc za to, jak jsi mě namotivoval. Co to kurva tady? Stor! Jméno, náborové číslo a doba působnosti ve skupině. Prokop D, náborové číslo 24, člen skupiny Vzdor po dobu jednoho roku. Proč chceš předat hrmu? Myslím si, že Vzdor mi hodně dal a chtěl bych mu to oplatit členstvím v osobní stráži našeho lídra. Jak ses dostal do Vzdoru? Bez problémů. Zajišťoval jsem to osobně. Vše proběhlo standardně.
Po úvodním rozhovoru byla časová prodleva před konečným rozhodnutím minimální. Jak to, že nevíš na jak dlouho? Nevím na jak dlouho přesně, mi nikdo neřekl. A budete tam mít všecko? Pití? Dost jídla? To určitě jo. Stejně se mi to nějak nezdá. Ani jsem nevěděla, že máš tolik kamarádů. Prostě si vyjedeme na pár dní na nějakou chatu. Nevím, co je v tom za problém. Krémskou nebo plnotučnou? Plnotučnou. A zavoláš mi aspoň někdy? Pokud tam bude signál. Ale prosím tě, nevyvádí, pokud by to nešlo, jo? Budu v pohodě. Omlouvám se za ty šátky, ale v této části náboru je budete muset ještě chvíli strpět. Než vyrazíme k chatě, má zkouška vaší paměti. Před příjezdem sem vám byla přidělena náborová čísla. Chci, abyste mi je po pořadě a nahlas řekli. 33. 24. 17. Fajn, představení máme za sebou. Vaše jména vám do konce náboru tímto zabavuji. Pouze právoplatní členové vzdoru se mohou oslovovat jmény. Pro vás tři teď existují pouze vaše čísla. Rozumíte? Ano, paní náborářko. Vypadá to, že už tady má někdo správné návyky na formální oslovování. Velmi dobře, 33. Budeš mít tu čest držet mě po cestě za ruku. Pokud budeme držet při sobě, temnota přestane být i nepřítelem. Nebrž hlavním zdrojem našeho odhodlání protnou ty září blesku. Takže ty už si četl i bouři? Jak ses k ním dostal? Díky bratrovi, paní náborářko, Richard S., jeden ze zakladajících členů skupiny Vzdor. Dobrá, 33. Půjdeme dál! Za chvíli jsme na místě. Vítejte, přátelé. To bylo naposledy, co jste mě nepozdravili jako první. Jsem vrchní náborář, mám to tady celé na starost, takže se mě snažte moc nenaštvat. Do večera máte volno. Seznamte se s chatou a odpočiňte si. Na všechny vaše otázky odpovím radou. Zvykejte si tu rychle. Tak fajn, nováčci. Pojďte se zabydlet. Věnuj nám trochu soukromí. O zbytek se postarám. Dobře. No. Velice si mě překvapil, Prokope. Po tom velmi specifickém závěru tvého přijímacího řízení jsem nečekal, že by se chtěl vyšvihnout až k nám. A navíc tak brzy.
Jen splácím dluh. Vzdor je pro mě všechno. Vážně. Už od chvíle, kdy mi o něm brácha řekl, jsem věděl, že se chci stát jeho součástí. Je to prostě smysl života. Člověk je zde mezi svými a hlavně má pocit, že hraje nějakou roli. Že je někdo důležitý. Nejlepší? No, nejlepší na tom je to, že jsme si tu jeden druhému bratry. Tady neexistuje podvádění nebo závist. My si pomáháme. To je cesta, jak být správným člověkem, který má svou hodnotu. Rodinu? Vykašle se nás z brachu, když jsme byli malí. Tam venku na nás každý vždycky kašlal. Ne jako tady. Ne jako tady. Budu se hodně snažit. To náboru dávám 100%. Neexistuje pro mě jiná cesta, jiná životní cesta než vzdor. Slyšel jsem, že když se o tom dozvěděl generál Hrom, dokonce jí promluvil. Řekl. Idioti. Den na to si pozval major Hroma jedničku na kubereček a zbytek dostal permanentní práci v kanclu. Za naši vlajku na livestreamu. Na livestreamu. Nechť vlajera vždy. Nechť vlajera vždy. Ale snad tu nemáme další pokus o útěk. Mám hlídku první večer a mi to takhle komplikujete? Já jsem se šla jen projít. Já se taky jenom procházím. A palačinka zase začala vyprávět historky, že? Palačinka? Říká se, ale je to tajný, že při jeho náboru se nehorázně ožral, vsadil se, prohrál a pak ho donutili sníst palačinku z vlastních... Jako fakt? Jo. Oh, to je nechutný. Ste mě. Takže už se těšíš na nábor? Já myslel, že už probíhá. Jistě. Proč ty tady držíš hlídku? Aby nikdo neutekl? Až se vrátíš, nenech se upít. Litoval bys toho. Jen splácím dluh. Hodnocení z povinné četby za A. Měl jsem štěstí na ty správné pasáže. Pod naší vlajkou se již nemusíte bát, neboť blesk jinému blesku nemůže nic zlého udělat. Vlastní zkušenosti bych o té lojálnosti ani na vteřinu nepochyboval. Být to jen na mě, hned bych tě přijal. Nicméně, pravidla jsou pravidla. Pokyny k tvé iniciační akci. Poslední krok na cestě do Hromu. Tvůj cíl jsme nemohli téměř rok nalézt. Začal pochybovat a pak dokonce i zbytečně mluvit. Za takové hlouposti je třeba mu poděkovat. Dost nám s tím pomohl i jeden tvůj známý z náboru. Musel jsem mu ale slíbit, že se na té akci bude taky podílet. Doufám, že ti nebude moc překážet. Zlom vás.
Jestli to budeš natávat ještě déle, celou tuhle iniciační akci zruším. Tak jdeme. Dobré ráno. Dobré ráno. Já se... Sednou! Slyšela jsem, že první noc na cizím místě bývá pro člověka těžká. Ovšem, to vás nezbavuje povinnosti věnovat mi plnou pozornost. Nože, začněme s prezencí, ať se s vámi nejprve trochu seznámím. Takže... 24? Kde? 17? Tady. A 33 už je tady taky. Dokonce má už i záznam. Bouře nejspíše přečtena. Toho ještě později využijeme. Ale začněme hezky od začátku. Vzdor! Kdo z vás mi řekne, co to je? Nikdo. Ani 33. Jaké zklamání. A toto prý byla jen jedna láhev whisky. Vzdor je tajná skupina, založená a vedená tím nejlepším z nás. Naším lídrem. Život lídrovi! Život lídrovi! Naše skupina představuje útočiště pro lidi, jako jste vy. Pro lidi, kteří nejsou slepí. Vidí, co je správné. A co správné není. Vyznáváme ty správné lidské hodnoty, jako je přátelství a vstřícnost. A udržujeme je na světě na základě vůle našeho lídra. Život lídrovi. Život lídrovi. Abyste se ale dostali do vzdoru, musíte projít pečlivě strukturovaným přijímacím řízením, které probíhá za účasti členů Hromu. Elity osobní stráže lídra. Život lídrovi. Život lídrovi! Tímto vám chci představit major Hroma jedničku, který bude dohlížet na průběh celého přijímacího řízení. Jedná se o jednoho z nejdůležitějších členů Hromu. A proto od vás očekávám řádný pozdrav. Děkuji. Těším se na naši budoucí spolupráci. Pro tuto chvíli vám však přeji hodně stanu. Můžeme pokračovat. Abyste pochopili pravou podstatu vzdoru, je potřeba mít načtenou povinnou literaturu. A tou není v našem případě nic jiného než Bouře. Tato kniha byla sepsána lídrem při samotném zakládání vzdoru. Život lídrovi. Život lídrovi. V 17. a 24. zadávám za domácí úkol její četbu. Ty máš možnost získat víc volného času, pokud mi řekneš, co v ní lídr považuje za zdroj lidské nedokonalosti.
Strach? Pokračujeme. Postarej se o tu holku! Kousa tuši, jo? No tak to si můžeš. Co tady děláš? Ty zrače! Který u dementa napadl ten ohňostroj. Nepamatuji si, že bychom se na něčem podobným domlouvali. Řekl jsem to Prokopovi. Pro zpestření. Chtěl jsem tě mít aspoň trošku vystrašenýho. Jsi pořád magor. Máš štěstí, že mi jedno, jak to tady vypadá. Zítra odpadáme. Co to jako mělo bejt? Peníze dělají přátelé. Hrom potřebuje prachy. Ale taky noví lidi. Tak jsme ti to zároveň dneska trošku zpestřili. Jedničku nezajímá nějaký zmlácený sráč. Taky si myslím. A to k tomu bylo nutné tohle divadlo. Hlavně klid. Nemusíš na nás být naštvaný. Nemyslím si, že bychom se po tomhle ještě viděli. Ale bylo mi ctí. Podívat se na tvoje iniciační akci. Nemám ti za zlé, že jsi ji chtěl splnit. Asi vím, proč tohle všechno děláš. Lepší způsob, jak se s tím vším vyrovnat, než si zašít jako já. Ty nevíš vůbec nic. Promiň. No, já nevím. Chtěla jsem to tady prostě zkusit. Nechtěla jsem každý den trávit v obchoďáku, to ne. Být sama sebou. Nechci se už vydávat za něco, co nejsem a dělat za sebe nějakou frajli. Byla jsem sem pozvána jedním členem a byla jsem za to moc ráda. Nábor musí být těžký, to chápu, ale až budu členkou, určitě se to zlepší.
Zlatá váska už skončila, jo? Ano, pane náboráři, dostal jsem za úkol zajistit vám příjemné prožití náročných chvil. Jeli by něco ke čtení? To je v pohodě. Jen tě pak možná poprosím o toaleťák. Jak rešte, pane náboráři. Za co máš tresty? Nenašel jsem perly na louce. Budu hádat. Zlatý prsten v jezírku? Mám pocit, že jsi měl zase jen dělali srandu. Co víš? Třeba sedmnáctka přinese živou a mrtvou vodu. Trocha té mrtvé by se teď hodila. Kde to vás vezkým uklidem? Omlouvám se, pane vrchní náboráři, ale je obsazeno. Bude to tu potřeba urychlit. Právě mi volala sekretářka a v podvečer přijede lídr. Já se posedu. Už dneska? Na úklid máte půl hodiny. Tohle musí dolů. Jo, a ty si dáš ještě 20 kliků. Měl jsi mi zajistit klidný sraní. Tímto přísahám svou věrnost a statečnost lídrovi, vůdci mého srdce, a svěřuji hromu svůj život, abych navěky strážil jeho osobu a nesmrtelnost zdoru. Život lídrovi. A nezapomeňte, pozdrav až po projevu. Běžte na svá místa. Generál Hrom Typako, velitel osobní stráže lídra. Nemohu vidět vaše tváře. Jsou před mým zrakem skryty někde tamhle ve tmě. Přesto však hovořím právě k vám. Za tmy se blesky rodí nejlépe. Vy však ještě nemáte dost sil, abyste mohli zazářit. Ještě ne.
Přijeli jste sem z různých míst a vedli jste různé životy. Ale zde nás spojuje jeden jediný cíl. Jedna jediná myšlenka. Chceme paradoxně porazit tu zhoubnou temnotu, která nám dala vzniknout. Jak však porazit nehmotné? Částečně silou vůle, ano. Ale ta nevždy stačí. Je třeba se skutečně postavit těm, kteří mezi nás ono zlo vnáší. Tito vyumělkovaní lidé nosí dennodenně masky jednotvárné a lživé sobeckosti. Sužuje je ubohý strach. A přesto je jim dovoleno vytvářet nové prostoduché hodnoty vedoucí k nezvratitelnému úpadku. Daří se jim to. Lidstvo je na pokraji zhroucení, a to v důsledku samovolného a trestuhodného přijímání za vzor tu samozvanou moderní společnost ustrašených jedinců. Jedinců, kteří za největší chybu a zbytečnost považují právě přiznávání si vlastních chyb. Znamenalo by to totiž až příliš často sejmout tu přepichovou masku, kterou máme dávat na odiv ostatním, stejně vyhlížejícím falešným tvářím. Upadají nám tradice? Přestává existovat úcta ke kořenům a starším generacím? A drobné dobro každodenního života se stalo nepodstatným pod tíhou globálního světa? Každý teď už jen hledí na špínu za oceánem a přehlíží svůj vlastní chátrající dvůr. Tato bohaprostá akce vyvolala reakci, vyvolala vzdor, povolala nás vyšší prozřetelnost, abychom my, když přijímáme lidství v celé jeho podstatě a pouze pro dobro ostatních, mohli vystoupit ze stínu a nemilosrdně strestat ty, kteří byli schopní pro kousek slávy popřít sami sebe. A kdo je schopen popřít sám sebe, nesmí mít nárok na plnohodnotný život. Naší rukou spravedlnosti nechť je zatracen. Nemohu vidět vaše tváře v té tmě. V té tmě, ze které doufám, že brzy vystoupíte. Věřím totiž, že hledím k naději. K naději, která je připravená na těžký boj za lepší budoucnost, za lepší svět. Za svět, v němž bez ostychu zavlají naše prapory. Ti samolibí blázni tam venku už příliš dlouho seli vítr, ale zapomněli, že kdo seje vítr, sklidí bouři. Život Lídrovi! Život Lídrovi! Schůze může začít. Posaďte se, prosím. Omlouvám se, lídře, že jsem zažádal o tak urgentní setkání, ale vzhledem k situaci, která nastala, to bylo nevyhnutelné. Pro letošní nábor jsme měli nachystaný rekordních 6 nováčků. Avšak den před plánovaným začátkem jejich přijímacího řízení jste nábor zrušil.
Požaduji vysvětlení. Nemyslím si, že jste v takovém postavení, major Hrome, abyste po lídrovi požadoval vysvětlení takového kroku. Při vší úctě, nepochybuji, že jsem měl dostatek odvahy na to mluvit vám z duše, pane vrchní náboráři. Nepletuli se, nejvíce jste na tom tratil právě vy. Přesto bych si nedovolil nikdy zpochybňovat rozhodnutí našeho lídra. Hrom nic nespochybňuje. Zajímá mě jen důvod. To je nám všem snad jasné, ne? Všichni víme, jak nábor skončil naposled. Vy o tom nemáte co mluvit. Určitě víc než vy. Chtěla jsem jen říct, že podle mě není možné pokračovat v náborech, dokud v nich má Hrom nejdůležitější slovo. Došlo jen k pár nedorozumění. Ale považuji za nesprávné přicházet takovým odevzdaným způsobem o nové lidi. Věřím, že s pár dalšími nováčky můžeme být připraveni na první bouři. A to je konec konců cíl nás všech. Na to ještě ani zdaleka nemáme počty. A nebyly by ani v případě těch pár ušlých nováčků. Pro vás pár ušlých nováčků, ale pro nás jeden velký problém. Pokud vám to skutečně nedochází, toto bleskové rozhodnutí mohlo ohrozit současnou anonymitu vzdoru. Smím vám připomenout, jaké konkrétní rok staré rozhodnutí skutečně ohrozilo veškerou anonymitu vzdoru? Snažíte se snad něco naznačovat? Všichni víme, kdo měl na posledním náboru rozhodující slovo. To je nepřípustné. Nejenom, že spochybňujete mou autoritu jakožto vysokého představitele Hromu, ale také na má bedra kladete zodpovědnost za ruku někoho jiného. Kladu na vás zodpovědnost za výklad slov někoho jiného. Jak se opovažujete? To stačí, pánové. Lídr odchází. Můj pane, tohle je... Život lídrovi. Život lídrovi. Nehoráznost. Jenom si tam sedí a mlčí. Neřekne ani půl slova, a pak si ještě v klidu odejde. A všichni ho ještě zdraví, jako kdyby udělal to nejlepší, co mohl. Trvá to už dlouho. Lídr nepracuje a většinu záležitostí ty svěřuje mně. Nepamatuju si... Kdy naposledy vystoupil veřejně. Je slabý. Tenhle přístup může ohrozit chod celého vzdoru. Pravda. Většina akcí zamítnuta, omezeny pravomoci Hromu. A teď dokonce zrušen i nábor. Příští krok může být klidně zrušení celého vzdoru. Respekt! Zdoruje všem bez strachu. Do očí, měj to respekt. Mě se žádnej soudruh neochočí. Měj to respekt. Ty čumíš, vole. Mých emocí se nikdo nezaručí. Já mám respekt. Tak nehorázně hustej, že vás kurva všechny zničí. Jde nám jen o jedno. Vzdor musí přežít. Přežije za současného vedení? Ne. Ale zdravé jádro Hromu je stále silné. A pokud by se v něm našel někdo vlivný a odhodlaný. Navíc lídr je teď spíš jen funkce než konkrétní osoba. A pro ambiciozního člověka je to navíc funkce na dosah ruky. Pokud by Hrom stál za mnou. Generál Hrom se stáhl do pozadí společně s lídrem. Takže prakticky máš v současné době největší vliv ty. Vliv není všechno. Potřeboval bych výhodnější pozici. Víc jak půlka lidí v Hromu ti vděčí za to, že v něm vůbec můžou být. Už jen s jejich podporou máš tu nejlepší možnou pozici. A neříkej mi, že jsi o tom sám nikdy nepřemýšlel. A tohle je příležitost. Je to zrada. Kdybys byl na lodi plné lidí, které velí nepříčetný kapitán,
Nechal bys ho, aby ji potopil? Po dvou dnech, bez řádného jídla a větších přídělů vody, věřím, že mírně strádáte. Ale mohu vás ujistit, že tímto dnem vaše utrpení končí. Za jediné podmínky. Zahrajeme si hru na pejsky. Pravidla jsou prostá. Každý z vás dostane jídlo a pití od svého pánička? Pouze v případě, že se bude chovat jako vzorný přítel člověka. Něco vám není jasné? V tom případě nechápu, že jako pejsci vydržíte stát tak dlouho na zadní. Lehnout! Aport! Co dělej? Poprosím. Ty už nemůžeš, ty už to nezvládneš, nemáš na to, budeš brečet, rozbečí se nějaká malá holka. Zaštěkej, ty neumíš štěkat, dělej! To by stačilo, dejte jim najíst a napít. Jsi připraven na zkoušení? V tom pití. Vyprošuji si takový tón. 24. Omlouvám se. Trest za neposlušnost si odpykáš později. Teď zůstane skvěle ležet a snaž se soustředit na otázky. Nemáš pocit, že je pro tebe nábor příliš náročný? Ne. Je zde někdo, kdo ti dělá problémy? Kdo by tě pobuřoval? Ne. Vycházíš dobře s ostatními nováčky? Ano. Nazval bys si přáteli? Tohle není úplně standardní zkouška, že? Soustřed se na otázky. Jak daleko jsi s čipkou? Bouře, kapitola 5, strana 26. Jak se nazývá pátá kapitola bouře? Co to znamená být lídrem? Před několika dny jsi měl možnost vidět našeho lídra úplně poprvé. Zbudilo to v tobě odhodlání? Ano. Sílu? Ano. Nenávist? Život lídrovi.
Nastup na stráž? Ne, dneska mám volno. Ale doufal jsem, že bych si na dnešek mohl domluvit schůzku s lídrem. No, jako člen hromu na to máš plné právo. Ale obávám se, že se náš lídr opět cítí zdravotně indisponován. Takže dnes nepřijme nikoho. Jo tak. Dobrá, děkuju. Ale kdybys chtěl, mohl bys přispět do nové verze náborového protokolu. Mám za úkol ji připravit. Přispět? Každý z hromů může přijít s návrhem na nějaký úkol nebo hru, kterou lze posléze zahrnout do náboru. Hrom vytváří protokol pro vedení náboru? Zajisté. Nože? Nic mě nenapadá. Pro tuto chvíli. Prosím, prosím, tady. V pořádku. Jo, jo, a kdyby to šlo asi tak vrátit? Časem. Jasný, chápu. Tak já asi už půjdu. Buď tak laskav. Jasný, chápu. Pardon, šéf. Pardon. Jako když potkáš bejvalku, se kterou to bylo ostrý, co? Ani tady nemusel být. Myslíš? Říkal jsem si, že by se ti psychická podpora mohla hodit. A navíc, byl to můj nápad natočit o nás film? No, kameru mám, tady jsem to přežil, takže ti děkuju za tvoji podporu, ale už tě nepotřebuju. Jdi si otravovat někoho jinýho. Ty seš fakt pěkný sráč, že? Já se nedivím, že seš hromu, ale vrchní z toho nebyl nadšenej. Pěkně si ho zklamal. Že to říkáš zrovna ty, palačinko. Ten sráč, ten parchant! Omlouvám se za menší vyrušení. O což jsem tě teď připravil? O slepou bábu. Kdo ti to provedl? Jak myslíš? Vrchní sekretářka se jakožto zástupkyně hromu již dotazovala. Přesto je i mou povinností zeptat se. Jestli ze mě zase chcete dolovat, jak moc se mi tady líbí, tak díky. Nechci. Stejně na tom už nezáleží. Tohle už je vážně moc. Na tyhle vaše stupidní hry. Na všechno. Se vám můžu vysrat. Jenom nás buzerujete. Jestli je to všechno, musím se vrátit. Ještě se tu zdržíš. Máš pravdu. Zdor se mění. I jeho pravidla. A to, jak funguje. Působí tu nebezpeční lidé s příliš velkým vlivem, kteří se pod těmi změnami od začátku bez ostychu podepisují. Lidi z hromu? Věřil bys mi, kdybych řekl, že kdysi bylo všechno jinak? Ale stačily jen 2-3 proslovy. Lži několika lidí. A já tu najednou čelím denodenně nekontrolovatelné změně k horšímu. Vzdor má i přesto své světlé strany. Jsem tu jen proto, že věřím, že z nováčky, jako jsi ty, se všechno navrátí k lepšímu. Já... Takže mi tady přestaň brečet, seber se, a dej se dokupy. Už to nebude trvat dlouho. Odchod, 24. Vítejte ve Vzdoru. Život lídrovi! Jeho hrdí členové právě vzdávají čest našemu lídrovi.
Hrdě a s láskou tím opěvují jeho prozřetelnost a dokonalost, s jakou vede naší nebojácnou a silnou skupinu za vyšším dobrem pro celou společnost. Ve vzdoru končí všechen smutek a trápení. Každý dobrý člověk si zde najde své místo. Členové tráví neustále čas s přáteli a posilují jak své tělo, tak i ducha. A nebudeš utrpení pro ty, jak zvolí cestu blesku. Nespravedlnost vnějšího světa končí v místech, kde vlaje naše vlajka, střežící lidskost, bezpečnost a štěstí pro všechny slušné lidi dobré vůle a správných mravů. Beze strachu. Život beze strachu a život vedený správným způsobem je takový život, který si zaslouží být zachován. Staň se naším členem a společně tě učiníme silnějším člověkem, jehož život bude opodstatněn a nabude smysl. Zdor! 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 Skvěle sestříhané, Prokope. Máš můj obdiv? Děkuju. Řekl bych tomu však jednu věc. Já vím. Lídr odmítl účast na natáčení. Pokud dovolíš, budu teď mluvit trochu otevřeně. Odsuzuji jeho současný postoj. On slábne, Prokope. Když slábne lídr, slábneme my všichni. Já nejsem ten, kdo to může posoudit. Ale pokud si Hrom myslí, že lídr neplní svou funkci, je potřeba s tím něco udělat. Výborně. V tom případě smýšlíme stejně. Chceme se s pár věrnými sejít a celou tuhle situaci probrat. Vzhledem k okolnostem je však potřeba zajistit bezpečné místo. Když jsem dnes viděl tvůj dům, tak... Příští týden vám může být plně k dispozici. Zdor. Zdor. Můžu vám dát jeden ručník. Kdo jde pro ní? Já. Jedem. Slíkat. No tak, dolů s tím. Nestyď se. Jo, slíká. Nestydí se. To je ono. To je vončo. Buď chláp, ne? Pořádně to meju. To nestudí. Máme tu další kousek. Vyslíkám to, vyslíkám dolů s tím. Nestyď se. No tak. Je to, holko? Už jsme pro ní poslali. Jo, jo, jo. Nestydí se, nebojí se. To přece nestudí, ne? Buď chlap. Nováček na útěku! Nováček na útěku! 17. No co tady sedíte? Vstávám! Snad poběžím za ní, ne? Není možný! Tam ti si rybiža, tam ti! Ježem! Vy dva jdete se mnou. Hned!
Pojďme si ještě jednou shrnout obecné informace. Generál Hrom vyjíždí na cestu pozítří brzy ráno. Já bych měl mít den před jeho odjezdem jmenován jako jeho zástupce. Pokud se tak opravdu stane, bude mít major Hrom jednička pravomoc zasahovat v generál Hromově nepřítomnosti ve všech záležitostech týkající se Hromu? I bezpečnosti lídra. Rána nebudu přítomen v jeho kanceláři a jeho bezpečnost tak tedy svěřím dvěma z vás. Potřebuji, abyste mi dal vidět, až generál Hrom odejde. To je všechno? Co když se vrátí? Toho bych se nebál, o všechno je postaráno. Z vás nemá žádné otázky, můžeme skončit. Pozítří vás si mít všichni nechystané na svých místech. Je to moc pěkný dům. Tohle jsem nikdy neměl. Vyrůstal jsem mezi těmi nejhoršími ubožáky, kteří byli smíření se svým osudem už od útlého mládí. S ubožáky, jako je třeba palačinka. Doufám, že tě zase nějak neobtěžoval. Co uděláme pak, až budeme mít lídra stranou? Napadlo mě natočit video. A na něm ho přinutíme vzdát se svojí funkce. Třeba ze závažných zdravotních důvodů, to už je konec konců jedno. Stejně, většina vzdoru si nepřeje nic jiného, než aby skončilo. Tohle všechno. Je to hodně dobrý plán. Děkuji, Prokope. Jsi jedna z jeho největších opor. Ať tu zrádkyni srovná blesk se zemí. Jo. Kdy naposledy někdo takhle zdrhal? V našem náboru. Jo, devítka. Devítka. Taky takovej nímant. Není ten zbabělec se po pár hodinách vrátil. Vrátil se? A co se s ním pak stalo? Nic moc. Nakonec ho pak vzali zpátky. To tady totiž ještě rozkazoval Richard. Ten bastard byl na nováčky strašně měkej. Ups. Mluvil jsem teď o tvém bratříčkovi. Všiml sis? Ano, pane náboráři. Tady ho měli všichni dlouhou dobu strašně rádi. A fandili mu. Ale pak se znelíbil. Začal vymýšlet hovadiny. Lídr jednička ho měli najednou pokrk a špinavou práci jsem za ně zase musel dělat já. Jak se vůbec má? Doma už se asi díl neukázal, že? Ona se není moc co divit. Když... Co? Pamatuješ? Chcací strom. A pak... Znova ups. A dost, už nech na pokoji. No jo, je to tady zas. Slaboch pomáhá slabochům. Řekl jsem dost! Má pravdu, nechci být. Já jsem zas tak moc neřekl, ne? Snad jen v týdeně jsou postiženi asi všichni. Přestaňte! Ty nikam!
ty zůstal ležet radši. Ne, ne. Co se to tady děje? Okamžitě to tady rozpusťte. A tohle si vyřešíme zítra. A dneska spíte zase venku, vy chcanky. Nevím, jak se to dělá. Tím už mě nehromíš. Omlouvám se, milíře. Zkusím něco jiného. Nemáte vy dva nic lepšího na práci? Znervozňujete mě. Neslyšeli jste lídra? Vypadněte! Můj lídře, máme hlášení o ohrožení vaší bezpečnosti. Někteří členové sboru náborářů se dnes večer chystají hromadně protestovat proti vašemu zákazu přijímací řízení. Nikdo však neví, co přesně plánují. Generál Hrom je mimo město a já byl včera večer velitelským štábem Hromu zvolen jako jeho zástupce. Je třeba neprodleně zajistit vaší bezpečnost převozem na utajené místo. Tak počkat, na včerejší poradě jsem byl generál Hromem určen já? Zbor majora Hromu to přehlasoval. Ty lžeš, to smrdí, nevěřte mu! Na tohle nemám čas. Tohle není nutné. To bychom měli. Pořád to jde o mý bezpečnost? Chci sebou svoji fotografii. Vám by to stejně jim překážel. Nepřeháníš to trochu? Pokračujeme podle plánu. Kancelář Víra. Všem členům zdoru. Dnes ráno odhalili příslušníci skupiny Hrom pokus o atentát na našeho Víra. Z jeho přípravy je obviněn vrchní náborář Arnošt E. Přesné důvody prozatím neznáme. Hrom podnikl pod svěřeným vedením Marnova jedničky předběžná opatření pro zajištění lídrovy bezpečnosti. Vrchní náborář Arnošt R. je tímto prohlášen za zrádce a je zbaven veškerých funkcí a pravomocí v rámci celé skupiny. Vyzýváme každého, kdo s ním přijde do kontaktu, aby ho neprodleně zajistil a předal členům skupiny Hrom. Konec. Přinejmenším teď budou všichni s tebou. Zajistíte to tady, než se vrátíme. Teprve teď půjde do tvého. Odešli to. Jakoby nestačilo, že tady večer děláte bordel, ale že někdo pomočí prostěradlo jednoho z náborářů, to už překračuje veškeré meze. Nebudeme tady hrát divadlo. Buď to se viník přizná teď hned, nebo budete potrestáni oba.
Byl jsem to já. Odsuzuji chování pana náboráře na včerejší zasedací akci vůči našim zbylým nováčkům, kteří si až doposud bez větších problémů plnili všechny své povinnosti. Jseš pěkný hrdina. Dost! Takhle je klid. Viník se přiznal a bude mu udělen přiměřený trest. Když dovolíte, pane vrchní náboráři, jedná se o přestupek povoleného chování jednoho člena vzdoru vůči jinému a tudíž spadá do kompetence Hromu. Nezajímá mě, co spadá do té vaší kompetence. Nábor vedu já. A tohle jsou mý lidé. Podle protokolu nikoli. Přineste pušku. Můžeš si za to sám. Běž! Co si o sobě myslíš? Bylo třeba pohrozit. Hrom nepodporuje jakoukoliv spouru. A navíc, všechno proběhlo v rámci protokolu. Seru ti na nějaký protokol. Myslíš, že nevím, kvůli čeho jste ho sepsali? Víš, chtěli jsme na tebou mít absolutní kontrolu po tom, co jsme se zbavili Richarda. Obzvlášť, když jste byli takový přátelé. Tentokrát si zašel ale příliš moc daleko. A já se postarám, aby se o tom lídr dozvěděl. Klidně si posluš. Jen bych ti rád připomněl, že právě lídrův podpis nalezneš na konci dokumentu, kterým tak moc opovrhuješ. Muselo to pro tebe být velkým zklamáním, že si přál právě Richarda stranou. To ty si ho chtěl stranou! Táhni se svým Hromem do háje! Nepodceňuj naši sílu, příteli. Nezapomeň, že právě Hromu se lidé za bouře bojí nejvíce. Jo. Zbytečně. Špatný zprávy! Je to v prdeli! Celý! Odhalili nás! Musíme to okamžitě rozpustit! Co to říkáš? Volal jsem se sekretářkou, těsně předtím, než vrazili do kanclu. Kdo? Generál Hrom a vrchní náborář s hromadou dalších lidí. Je to v prdeli. Prokoukli nás. To není možný. Ty už víš, že jsme lhali. Teď po nás půjde i zbytek Hromu. Necháme tady lídra a mizíme. Jak to můžeš vědět, že sem dorazí? Myslíš si, že i kdyby to doopravdy nevyšlo, sekretářka jim prostě řekne, kde jsme? Nás musel zradit. Já nevím. Vy mi nevěříte. Celá tahle akce byla dokonale připravena. Neposlouchejte ho. I kdybychom náhodou byli prozrazeni, stejně není cesty zpět. Šílený. Nechápete to? Je konec. Prohráli jsme. Takhle jen ztrácíme čas. Jak dlouho jim to sem může trvat? Nemusíme to řešit, pokud mě nevypadne. Nikdo nikam nepůjde. Dokud držíme lídra, máme výhodu my. A lídra vám seru. Jsme všichni zrádci. A oni tak s náma i naložej. Řekl jsem nikdo nikam, dokud si to sám neověřím. Já už ani slyšet nepotřebuju. Od začátku to byla cvokárna. Pojď, zdrháme. Kde jsou nováčci?
Hovoří k vám váš lídr. Přijměte mé gratulace, že jste se dostali v letošním náborovém řízení až do jeho samotného závěru. Je mi ctí zadat vám poslední úkol. Jeho cílem je prověřit vás, zda jste skutečně připraveni stát se právoplatnými členy vzdoru. Mí zástupci vám nyní každému vloží do ruky nabitou pistoli. Důležitou součástí vzdoru je důvěra. Chci teď, abyste mi věřili. Pozvedněte svou zbraň. Vzpomeňte si na vaše trápení, na všechnu tu nespravedlnost, která vám zlámala záda. Vězte, že potom, co splníte tuto zkoušku, budete moci tomu všemu konečně vzdorovat. Mám pro vás jeden jediný rozkaz. Vystřel. Vrchní náborář navrhuje vyjednávání s majorem Jedničkou. Dobrá, přijímám. Připravte se. Budu stručný, vzdejte se. Nemá cenu nám vzdorovat. Snaží se snad dokonat svoji spouru. Prohrál si. Vydej nám lídra a snad se budeme moct ještě nějak domluvit. Snad nechceš, aby vzdor měl kvůli tobě ještě nějaké další problémy. Problémy? Ty já právě řeším. Sekretářku jsme zajali. Generál Hrom právě teď ve městě dává všechno do pořádku. A tady máme přesilu. Ty už nic řešit nebudeš. Že máte přesilu? Myslíš si, že tohle je nějaký divoký západ? Nemůžeš jen tak někoho zastřelit. Skloň zbraň. Ty se mi snad snažíš rozkazovat, zrádče. Prosím tě, Jirko. Zrada! Zrada! Jdeme na to! Na ně! Útok! Do ní! Na ně! Jdeme! Jdeme, jdeme, jdeme! Jdeme, jdeme, jdeme! Vemte to druhou stranou! Dělejte! Měli bych ho! Má to hajzle. Dělejte! Dostaňte jedničku!
bezpáteřní vřene! Chyťte ho! Chyťte ho! Čekal jsem tě tu mnohem dřív. Máš trpělivost. Na mém místě bys si měl taky. Zabil jsem kvůli tobě člověka. Líto. Vážně je. Líto? Tobě je to líto? 33 umřel. Na tvůj rozkaz. Prošel jsem si úplně stejným peklem jako ty. Zamysli se. Já nikdy neřekl, že máte stát naproti sobě. Jsi jenom někdo jiný vyložil má slova po své. Lidi, co si vás do toho lomu odvedli, znali mou nahrávku. To oni zabili 33. To, co se stalo, mi ukázalo, že jsem se vzdorem zašel až příliš daleko. Svůj hloupý nápad, stejně jako to celé několikaleté směšné divadlo si vyčítám každý den. Tohle má být omluva? Ne. Mě už žádná omluva nespasí. Otevři! Je konec! Ano. Je konec. Do kope! Nesej mě! Kurva! Generál Hrom mi pověděl, že si mu pomohl odhalit ten hloupý pokus o převrat. Rychlý vstup do Hromu. Předstírání jedničkova nejvěrnějšího poskoka. Úctyhodný plán. O to víc, že vyšel. Díky tomu, co se tady dneska stalo, je s Hromem jednou provždy konec. Jo. Dalo to práci. To věřím. Ale řekněme, že jsem bystřejší než generál Hrom. A je mi jasné, že jsi to celé nedělal jenom kvůli tomu, aby si vyřídil účty s Hromem. Správně. Jsem zvědavý, co uděláš teď, když vidíš, kam míříš. Se vzdorem je konec. Nezajímá mě, co se teď stane. Ukaž mi, Prokope, jak tě vzdor naučil pomstě. Teď už se nemusím bát. Neboť blesk jinému blesku. Nemůže nic zlého udělat.